Milí televizní diváci, vítám vás před novými díly pořadu Baráž speciál, pořadu, který opravdu nemusíte vidět. My v pořadu jsme vám připravili teďka právě volnou hodinku, během které v našem vysílání o nic nepřijdete a budete se moct věnovat vašim zálibám, koníčkům nebo se dokonce zdokonalit v několika oborech, které vám nabídneme. Pro dnešní odpoledne jsme si připravili téma úklid. Já už v našem improvizovaném studiu chci přivítat velkého odborníka, inženýra Petra Pánka. Dobrý den, pane inženýre. Který nám poradí způsob a metodiku samotného uklízení. Než se k tomu dostaneme, tak se vás zeptám na první otázku. Pane inženýre, jak často je nejlépe vůbec uklízet? Tak to je důležitá otázka. Já myslím, že je třeba uklízet tak často, jak je to jen možné. Vlastně kdykoliv máme jakoukoliv volnou chvilku, okamžitě se vrhnout do úklidu a aspoň něco malého uklidit. Chci se zeptat, je vůbec nějaký optimální způsob, který by se dal plošně poradit k tomu, jak uklízet? Tak určitě je jedno takové zaklínadlo v našem oboru a je to vlastně důkladnost. Uklízej důkladně. To je první pravidlo všech uklízečů. A my si říkáme, že vždycky, když se začne uklízet, například v oblečení, tak jako jak to máme zde ve studiu, je třeba vybrat si například nějaké v rodině, stanovit si nějaké postupy, udělat si rozpis, například vzít pytle odpadkové, popsat její jmény členů rodiny a vlastně pozbírat to jednotlivé oblečení, rozstřídit to do těch pytlů a následně vyhodit. To je teda úplně nejrychlejší způsob, jak uklidit místnost. Tak to je velice pěkné. My vám děkujeme. Teďka víceméně máte naši diváci možnost si toto všechno během hodinového pořadu Baráž vyzkoušet. My právě tady ve studiu si také vyzkoušíme tady právě v praxi tento úkol a po skončení, respektive těsně před skončením tohoto hodinového pořadu se opět z tohoto studia vrátíme s panem inženýrem a můžeme si spolu říct, jak jsme došli daleko, eventuálně jestli jsme přišli na nějaké nové postupy. Pane inženýre, zatím děkuji a teďka vás čeká pořad, který opravdu nemusíte vidět. Dobrý den, máte tu volno? Mohu? Děkuji. Tak. Vy jste tady taky? Já jsem taky tady. Tak. Vy jste tu asi s nosem, že? Ten orlí nos trošku bych to ubrala. Víte, nechte si poradit, já vím, o čem mluvím. To je opravdu potřeba, to je jednoduchý zákrok. Také ta bradička trošku zešpičetit, rty, trošku konturku přidat, tak. Ty chloupky, to se oholí, toho se nebojte, to bude hned. A prsa přidat, aspoň dvě velikosti. Aby se nám ty košičky naplnily, koukám, že už jste si koupila větší. Krásné. Ty chloupky, to si nechte také vypálit. To úplně se vypálí, bude to hladučké. Jako prdelka malého novorozeněte. A ty stehna, nechte si trošku stáhnout stehínka. Tak trošku vybrat. Ty svaly, co si odem dáte, si můžete nechat přidat někam, kde se vám to bude líbit víc. Ale nebojte, nemějte vůbec strach. Tady ty doktoři, ty jsou úžasní. To je geniální, to jsou géniové. Nebojte, oni vás lepší. Já už jsem po zákroku, děkuji. Tak prosím další. Haló. Dobrý den. Já jsem přišel na kontrolu tady vlastně po transplantaci kůže. Dobrý den, ale já jsem to byl jsem kolegy, nedělal. Ale on nemá asi dovolen, mě poslali za vám a on mi dělal transplantaci 90% kůže a vyměnil mi za indiánskou. Opravdu? No, já jsem teď velký příznivce Karla Maya, indiánů vůbec. No tak mi to ukažte. Tak jo. No pěkný, to se Jardovi povedlo. Máte s tím nějaký potíže? Ne, ani ne, občas to trošičku svědí a malinko se mi to teda loupe na zádech. Je, tak dobrý den, mám na vás tak 3 minuty. Paní Ježíškova? Dobrý den, ano, no, jsem objednaná. Dobře, tak já, výborně, tak co vás trápí? Dobrý den, no já mám potíže s obličejem. Neříkejte, co pak? No já mám nadměrnou moc vrásků tady na čele, když hodně přemýšlím. Ukažte, na co myslíte? No, to je jedno. Na vás, máte teďka pravdu. Jsem myslela. No, tak dobře, no. No, a co víte, dál? No a potom, když třeba, se třeba směju, takhle, tak mám zase vrásky takhle kolem očí. Ukažte. To se mi taky nelíbí, vidíte? Máte, no. A pokračujte. No, když jím třeba, tak zase mám takové boule kolem úst. To není hezké. Zkuste jíst.
Máte pravdu. A je to všechno nebo ještě něco? No, ještě mám pocit, že mám dost vousů. Máte dost vousů, no. A tady se vám dělala nějaká vrázka taky? No, to když odsuzuji zase. Teďka jsem vás tak trošku odsoudila. Zkuste mě odsoudit ještě. Jo, máte pravdu, dělá se to, no. No, dobře. Hlejte se, já bych na to něco měl, jo. Je to úplně jednoduchý. Takhle si to vemte. Zkuste si to. Jestli vám to bude vyhovovat, kejvněte. Je to v pořádku. Tak, a na noci to můžete sundavat, jo? Tak já letím. Tak. Hele, už běžím, jo. Dobrý, dobrý. Ahoj, Cynthie, ahoj. Ahoj, Žaku. Ahoj, Cynthie, nevadí ti, že jsi tlustá? Víš, že ani ne, Žaku. Já bych ti stejně od toho velmi rád pomohl. Cynthie, chceš od toho pomoct? Víš, že možná jo? Tak se posaď, kotě. A nebo víš co, rovnou si lehni. Já mám totiž tento exkluzivní Luposuktor 2000, který můžete koupit i vy, ale nejdřív vám ukážu, jak tato úžasná věc funguje. Nyní ho zapnu a budu vám vyprávět, co máte všechno dělat a jak máte postupovat. Čověče, já ti jsem dneska úplně grogy. Opravdu, já jsem to měl taky moc, čověče. Jo, to dělal jsi dneska nosy? Ne, ale 20krát křečový žíly, čověče. Opravdu, já měl se samý prsa zmenšování. Opravdu, to se dělá zmenšování teďka. No, no, jsem měl taky stehna jedný. Fá, taky zmenšování? Jo, myslím, že jo. Hele, můžu se zeptat na něco takhle v umývárce? No, ptej se. Když přijdeš domů, jo, večera, lehneš si jako k manželce, napadá tě, že bys jí třeba taky trošku poopravil. Ale jo, tak napadlo mě to, no, ale asi to nikdy neudělám. Jo, manželka, jo. Manželka, to víš. Jasný, no, jasný. A co ty, člověče, taky, že se neoženíš, no, takový proutník, takový ženský za tebou tady chodí každý týden. Či jak proutník, jo, proč? No, každý týden jiná ženská. Tady takhle, jak za mnou chodí na operační, jo. Ne, člověče, to je furt ta stejná, to je moje manželka. No, já jenom dost předělávám, víš, v neděli, když jsme u našich. Fakt, jo.